Již jako malé dítě jsem měla v hlavě plno otázek. Málo kdy jsem však na ně dostala odpověď. A tyto otázky a hledání odpovědí na ně mě provázely celým mým životem. Ale až v poslední době jsem začala své myšlenky a úvahy vyjadřovat psanými slovy a našla také odvahu podělit se o ně s vámi. Postůj jen poutníku, zastav se na chvíli, po hvězdách projdem se, zasníš se můj milý. Každý, kdo otevře srdce své do kořán, pozemským zrakem svým nebude připoután. Dál k slunci blíž, nemít tu pozemskou tíž. Já chci se vznést, s hudbou tě vést po cestách vzdálených, tajemnem záhadným, po cestách vzdálených, tajemnem záhadným. Všichni jsme vesmírní poutníci. Putujeme v prostoru a čase, v neustále se opakujícím vesmírném rytmu. Zrození, život, odcházení. Kdo opravdu jsme? A odkud jsme přišli? Proč existujeme? A proč existuje svět kolem nás? A jak je možné, že není jedno velké nic. A ta největší záhada, jak to, že si uvědomujeme, že jsme. Začalo vše velkým třeskem. Co to vlastně byl ten velký třesk? Je vysvětlení, které je nám předkládáno z úst vědců, opravdu tak jednoduché? Bod zrodu. Dohlédneme téměř až k bodu našeho zrodu, i když je obtížné uvěřit tomu, že z míst, které jsou miliardy světelných let vzdálené, vidíme v ose času vteřinu, kdy byli jsme jen zrnko z hvězdného prachu stvořené. Probleskne k nám počátek našeho bytí v paprsku, který doputoval až k místu našeho žití. Co nyní nachází se v tomto bodu zrození a co nás stane se z naší zemí v kosmických dobách dalekých? Budeme snad jednou všichni, naše duše, vědomí, opět v tom místě počátku a čekat na další stvoření? Tam, kde zhmotní se energie lásky, myšlenek a mysli a znovu se stane ten zázrak, nad nímž se tají naše pozemské smysly? Thank you.
náš pozemský zrak, nedokonalý, příliš omezený. Zde na zemi vidíme jen střípky toho, co existuje. Někomu je dán dar vnímat těch střípků více. Někdo jich zachytí méně, ale téměř všichni. Pochybujeme. Proto je obtížné připustit, uvěřit, souhlasit s tím, co nevidíme. Odhalení. Jen jeden vesmír máme, však často na to zapomínáme. V něm další dimenze tajemné jsou pro náš pozemský zrak doposud ukryté. Pozorujeme, vdechujeme, dotýkáme se a věříme. Nevidíme, zachycujeme, tušíme a nerozumíme. Někdo nás přesvědčil, někdo nás přinutil myslet si, že jen viditelnou část světa známe a tu druhou, skrytou našemu lidskému zraku, raději popíráme. Stěna důkazů se ale pomalu boří. Je příliš mnoho lidí, kterým srdce hoří, touhou po odhalení, touhou po vysvětlení. Pravdu již nepůjde tak lehce zastírat a lidstvu to největší poznání odpírat. Jakou pravdu to zastíráme? Před jakým poznáním utíkáme? Existuje snad ještě něco víc než my, než vědomí každého člověka? Něco, co přesahuje prostor a čas? Něco, co zpochybňuje ta jednoduchá vysvětlení v nás? Vědomí. Nejsme samostatné jednotky, jsme součástí jednoho velkého celku. Cítím to, vnímám to, existuje to jedno velké vědomí, které všemi dimenzemi prostupuje. Proud lásky nás s ním neustále propojuje. A když ho dokážeme vnímat, pozemský život nám usnadňuje. To vědomí je neviditelné a věčné, všudy přítomné a nekonečné. Vědomí, Bůh, absolutní síla, všeobjímající láska. Jak nazveme to? To neznámé, to tušené, to chránící, to námi všemi vnímané. Co je Bůh? Bůh je všechna energie lásky z nekonečného množství existujících vesmírů, koncentrovaná do neohraničeného duchovního prostoru univerza. I my jsme součástí Boha. Když opustíme hmotné světy, když se očistíme od všeho negativního a když všem odpustíme, když se vším smíříme a když jediné, co v nás zůstane, bude absolutní láska.
A tak jsme tady, na zemi, na tom pozemském trenažéru, v kosmické škole. Poprvé, podruhé, posté. Nevíme, tušíme a dohadujeme se. Setkávání. Jdeme životem napřímo či obloukem. Nejsme zde na zemi sami, i ty druzí putují s námi. Křižují nám cestu, stejným směrem běží, proti nám jdou nebo nás obcházejí. A častokrát zdá se nám, tu bytost já přece znám. A rozum hledá, kde a kdy to bylo, že nás to setkání tak ovlivnilo. Vzpomínáme, vracíme se v paměti a stále cítíme to napětí. Jak vysvětlit sílu, která na nás působí, a kde vzal se ten pocit, že ten druhý o nás toho tolik ví? Setkali jsme se snad někdy dříve a nedošli v běhu času správného cíle? Co napravit a vysvětlit si má moje duše s tou druhou a proč nás k sobě poutá něco tak velikou silou? Někdy porozumíme záměru, vesmíru a vzpomeneme na minulá bytí. Často ale zůstaneme v nevědomosti až do naší smrti. Pak vše pochopíme, potom vše uvidíme. Celá naše minulost jasný obraz vytvoří a naše duše, srdce se v klid ponoří. Setkání duší schovaných do pozemských těl. Někdy krásná setkání, ale také někdy bolestné trápení. Duše zde na zemi zapomenou. A jen některé mají ten dar, že již ve svém pozemském životě se rozpomenou. Atlas mraku. Nevíme, proč se stále tolik trápíme. Proč to musíme prožívat stále znova a znova a pak poslouchat ona osudná slova, kdy cítíme s jinou duší spojení a ten druhý o to vůbec nestojí. Naše duše trpí, vzpomíná, ví, že to setkání velký význam má, ale mnohdy osamocení zůstaneme, i když s jistotou víme, že ten druhý na to setkání ještě nebyl připraven. Kde je duše? Je tady, je tam, je všude, má se u mě hezky. Dočasný domov duší. Duše na sebe berou různou podobu, schovají se do schránky, mají k tomu několik důvodů, chtějí prožít něco nového, krásného, smutného, ale vždy něco jedinečného. Schránky jsou každá jiná, velká, malá, obyčejná, pokřivená nebo dokonalá. Díváme se na schránky, chodíme, pozorujeme a hodnotíme. Nevnímáme, neslyšíme a zapomínáme.
že všechny duše nejkrásnější jsou a nemůžeme je srovnávat normou naší pozemskou. Všechna těla vyzařují. Nevidíme to, nevnímáme to, ale malé děti, ty to vidí. Co o nás a našich duších oni zachytí? Vyzařování. Vyzařujeme. Někdo více, jiný méně. Jasně, ale také temně. Ne každý to vnímá, ne každý to vidí. Malé děti to ale spolehlivě zachytí. Díváme se na ně s láskou a oni nám zas pátravě do očí, zda ten, jehož světlo zachytili, ví, co je v životě nejdůležitější. Oni to ví, jsou s tím v těsném spojení, ještě se nestačili odstřihnout tady na zemi. Neumí to ale říci, podělit se s námi a předat tak důležité poznání. Kéž by všechny bytosti, když dospějí, viděli správně. Viděli to, co malé děti. V tom spolehnout můžeme se na ně. Kéž by se nikdy neodpoutali od té největší síly a základní pravdy. Od absolutní lásky, která je tu navždy. Co je tedy láska? Je to posvátná energie, nezná prostor ani čas, je věčná a nekonečná. Posvátná energie. Láska je proudění. Posvátná energie je všude. Je nekonečná. A když se naladíme na tento vše prostupující zdroj, tím, že otevřeme své srdce, můžeme ji poslat dál. Vysíláme ji svým dětem, rodičům, svým blízkým a přátelům a také neznámým bytostem. A také těm, kteří ještě nenašli tu správnou frekvenci. Lásku můžeme také přijímat od druhých, od těch, kteří ji směřují právě k nám. Musíme mít ale otevřené srdce, alespoň z části. Přijímáme, dáváme. To je život. Směňujeme lásku za lásku. A potom se někdy stane zázrak, když absolutno dovolí a když to my dovolíme, najdou se dvě srdce, otevřou se do kořán. Není důležité, čí srdce je první a které to dokáže dřív. To, co potom nastane, nelze popsat slovy. Vzájemné proudění dvou srdcí najednou, dvou zdrojů nekonečné krásy a absolutního štěstí. Nic víc v žádném vesmíru není. Jen tak silná energie způsobí, že jsme blíž zdroji, blíž absolutnu, blíž Bohu, blíž sami sobě. Thank you.
vesmír. Tak my lidé nazýváme to tmavé nekonečno, ve kterém vidíme jen malé nepatrné skvrny. Jsou jako hrášky, všechny ty planety, hvězdy, supernovy, galaxie, černé díry. V kosmickém měřítku jsou to velmi malé objekty. A co je tedy vlastně náš vesmír? Nezapomínáme na jeho podstatnou a důležitou část? Náš vesmír. Myšlenka, tenká nit, která jako střela prostorem a časem letí, projde skálou, vodou, nic ji nezastaví. Důkazy o té síle máme v celém lidském bytí a žádné pozemské přístroje ji však nezachytí. Láska oblak nadpozemské síly tvoří, lidstvo po ní celé věky hoří. Tmavý vesmír touto esencí prostoupen je a spolu s energií myšlenek zajišťuje, že náš vesmír doposud existuje. A co čas? Ten je stále s námi a pomáhá nám pochopit naše pozemské putování. Čas. Žiješ jen jednou. Kráčíš svou cestou. Čas tě žene vpřed. Zastavit nemůžeš, utéci nelze. Ani se vracet zpět. Čas, čas, čas. Měří mě i tobě. Hodiny tikají, tik-tak, tik-tak. Dnes i v každé době. Proč nám ti kot stále zní a nikdy se nezastaví? Čas kráčí dál a nečeká, co svět světem stojí. Ty musíš žít, kráčet s ním, i když chceš právě zastavit. Zapomeňme na krátkou chvíli na čas. Jaké myšlenky o čase někdy ukládáme v nás? Co nám uniká? Jsme součástí jediné obrovské síly. Vždycky jsme tady byli. Jen v jiné podobě. Ta síla byla veliká, jen láska a láska. Proč nám to lidem někdy uniká? Máme zde zakusit kousek od všeho. Lásku i nenávist, bolest a radost, zlobu, trápení i mnoho dobrého. Pak zase opět vrátíme se domů, k té nejjasnější síle, tam nahoru. Ach, ta paměť zkresluje, zrazuje, neguje. Zapomnění. Tady na zemi jen krátká zastávka, jen letmá chvíle. A přesto někdy bloudíme bez cíle. Padlo na nás zapomnění, čekáme na něco, co vše změní. Vzpomínáme, kdo a co jsme. Kam kráčíme a proč žijeme zde. Toužíme po něčem vzácném. Přijde chvíle, kdy to nalezneme. Mám několik otázek pro tebe i pro tebe. Vidíš strach? No nevidím. A existuje? No ano, to přece dobře vím. A co láska? Zažil jsi, když s druhým člověkem citem jsi se spojil? Ano,
Znám ten slastný pocit. A viděl jsi ji? Láska přece vidět není, ale každý zná to nádherné chvění. A máš duši? No to opravdu nevím. Cítím se tou otázkou poněkud zaskočený. Cítím něco uvnitř svého těla a někdy se zdá, pokud mám duši, že by nejraději uletěla. A kam bych chtěla putovat? Snad do jiných dimenzí cestovat? Přidat se k tvůrci našeho bytí, jehož jsme součástí po celou dobu našeho žití? Je mnoho věcí, které nevidíme. A je podivné, že v existenci některých jen věříme. Možná se brzy probudíme a naši mysl, duši s tím úžasným neznámem vědomě propojíme. Já vám všem moc děkuji. Pokud se vám některé texty líbily, najdete je na stránkách Cesty k sobě pod mým jménem Marie Dohnalová. A taky jsou tam stránky. A pro toho, kdo chce přemýšlet a občas si pohladit duši i srdíčko, tak tady mám takový zajímavý letáček. Mám to tady vpředu a taky ukázku mých veršů. Děkuji vám moc.